Dýchej, slyšíš, dýchej! No ale přece neříkej furt dýchej nikomu, kdo se chtěl před chvilkou oběsit. To je, jak kdybys říkal faráři, ať si jde zaprcat. Trž bude jim, ale dneska už každý správný farář normálně prcá, ty vole, tohle se musí ututlat. Sorry chlapi, já jdu. Beru si věci a jdu do pekárny. Špatné pocity dokážu jenom zapéct. Ne, Marcelo, klid. Co se stalo? Klid, teď musíš být silná, nech je dělat svoji práci. Slaho, co jste tady dělali? No, Tonda, on se trochu, no, on se oběsil. Marcelo, pojď. Prosím vás, zachraňte. Nech je dělat jejich robotu. Tak on si ho dělala mnou. A já vím proč. To je tvoje vina, Vendulo. Marcelo, jako, promiň, ale mě s Vencoutylem nenačapali. Jo, kdo mě ho pořád předhazoval. A jdeme spolu na bazén nebo do sauny. Jako, Marcelo, ale já jsem ti zbraň u hlavy nedržela, když tě to, Venca. Marcelo, počkej, ty a Venca, ty jo? Ty... A teď za to všechno může ona. I za ten soud, za všechno. Teď ona k tomu Tondu dohnala. Marcelo, ty to jako můžeš říct? Teď to jenom hraje, to je demonstračka. Jaká demonstračka, teď ho oživujou. Ale tady je i podstatný motiv, víš? Motiv si něco o tom přečti, demonstrativní sebevražda. Já vám říkám, že Tonda se chce vyhnout tomu soudu a trestu. Jak teď můžeš myslet na soud? Lásko, ty nesmíš umřít. Marcelo, kurva, neprojevuj úcty, ty tady před svědkama. Víš, dobře ti, Vendulo, jestli umře, tak za to můžeš ty. Zrůdo. Tondo. Pojď, my pojedeme s nima. Ahoj. Ahoj. Jich. Slavo. Jarda z toho byl hrozně špatný, já musím za ním. Počkejte. Jako to mě tady necháš samotnou po tom, co mi Marcela řekla? Hele, Jarda před chvilkou sundal kamaráda z oprátky a... Já myslím, že mě teď potřebuje víc než ty. Promiň. Promiň. Dobrý den, Dobrý den. Doktore. Bulata, manželka. Těší mě. Můžu? Můžete. Toni. Jak to s ním vypadá, pane doktore? No, vašeho muže se nám podařilo resuscitovat, takže základní životní funkce jsou obnoveny. Teď musíme čekat. Na co čekat? Váš muž byl nějakou dobu bez kyslíku. A my teď samozřejmě nevíme, jak moc byl poškozen mozek. Jako vy myslíte? Ježišmarja, Tondo. Za to všechno můžu já. Kdybych neposlouchala Vendulu a nedala ho k soudu, tak by se to nestalo. Jsem ji neměla poslouchat. A proč dáváte vlastního muže k soudu? No za to, že mě znásilnil. Jenomže já už teď vůbec nevím, jestli mě znásilnil. To bylo před 5 lety na dožinkách v Běle. No jo, dožinky. No, Vendula říkala, že mě asi znásilnil. Ať ho dám k soudu, já jsem si to taky myslela. No a pak mi řekl, že jsem Hrochosaurus. No tak uklidněte se. A pojďme raději na chodbu. Promiňte. Máme tam automat s výborným kakaem. Prosím. Děkuju. Chlapi, takhle to dál nejde. Můžu říkat vlastně chlapi? Co je dobré?
Já cítím, že už patřím víc mezi vás. Chudáka Tondu to možná bude stát život. No, Dejmal říkal, že přivede Vencu a Jardu, aby jsme se poradili. Už je tady. Tak Jarda nepřijde. Je v pekárně, zapejká depresi, peče preclíky a pak to žere se šlehačkou. A Vašek Tyl? Nechal dopis na rozloučenou. Venca se taky oběsil. Čtí. Přeložka místní kanalizace vyřizuje Tyl Václav, co to je? Na druhé straně, ty vole. Ahoj kluci, jsem špatný starosta a špatný kamarád. Nedokázal jsem zarazit tohle šílenství a ublížil jsem Tondovi. Už bych se vám nemohl podívat do očí a tak jsem se rozhodl skončit se životem. Se životem tady. A skládám funkci a odjíždím k tetě do Polska. Ty voláš do Polska. O jedno vás chci poprosit. Nenechte ve volbách vyhrát tu Kundu Strakovou. Promiň, tak to tu napsal. Kundu Strakovou. Já vím, pokračuj. Jo, Kundu Strakovou. Myslím, že by měl proti ní kandidovat Pepa Tancoš. Je Róm a v dnešním světě má největší šanci. Až vyhraje, musí vyřídit tu přeložku kanalizace, co je na druhé straně papíru. S Bohem a promiňte mi Venca. Ty vole, tak na. Jasně, jak jde o sračky, vždycky se to hodí na černého. Prosím tě, to nebudeš dělat ty, na to se najeme firma, normálně se to... Kurva, Slavku, já nemyslím ty kanály. Myslím na ten bordel, co tu po něm zůstal. Celá vesnice je rozmrdaná. Hej ty, ale počkej. My jsme se v ženem spolu ještě vůbec nic neměli. Máme spíš platonický vztah. Zatím. Prosím tě, já jsem to tak nemyslel, ale atmosféra je tu na píču. A navíc, já chci být novinář, ne politik. Cigáni nemají politické myšlení. Počkej, Pepo, co to říkáš, to není pravda. Co takovej Obama? Nebo Martin Luther King? To byli taky cigáni? No to úplně ne, ale byli dost podobně snědí jako ty. Přichází čas, kdy mlčetí je zradou. To řekl Martin Luther King. Jak s radou? Tak jestli já jsem problém tady s Doušou, tak my můžeme klidně odejít, jo? Protože když tady nechcete buzeranskou vesnici, protože já ještě se tím nejsem buzna teda, možná. Budu, ale klidně můžeme odejít už teď. Jdeme. Tak jo, kurva. Nikdo už nikam nebude odcházet. Nenecháme si zničit to dobré, co tady bylo. Jakýma novýma trendama. Ať si každý žije, jak chce. Budu kandidovat a já ty volby vyhraju. A my ti pomůžeme. Černí, bílí, spojme síly! Černí, bílí, spojme síly! No konečně. Už byste mělo jít do soudní síně a vynést rozsudek. Já vám dám konečně. Ani božstvo nestvořilo tenhle ten svět za půl dne. Taky ho asi netlačilo kokýšou v zatáčce. No jak jste se teda nakonec rozhodlo? No, on ten Bulatý není zlý člověk, ale já ho asi budu muset odsoudit. Ve světě se tyhle věci takhle prostě soudí. A kde není důkaz neviny, tam musí nastoupit presumpce viny. No tak budeme prostě světoví. Marcelo, já jsem ochotná na tu zrudu zapomenout, když ten soud vyhráme. Jo, a co to je, ta vyhra, ten duo? Že konečně skončí ten chlapský útlak, který na nás ty hovada páchají. Prosím vás, už klid. Já se klaním, panstvo, doufám, že jste se vyspali sluníčkově a budeme moct začít. Já se omlouvám, že máme tuhle tu malou síň, ale velkou nám ráno pozvracelo jedno přísedící, tak se musíme mačkat tady, ale já se mačkám rádo. Tak to odstartujeme. Kde máme pana Bulatého? Pane předsedo, já se omlouvám, ale teprve před chvílí jsem se dozvěděl, že pan Bulatý, tedy obžalovaný, se včera pokusil o sebevraždu. Ale ne. Ne, pardon, ale to byla demonstrativní sebevražda. Hned ho sundali. A tak počkejte, abych se v tom zorientoval, tak pokusil se nebo se nepokusil? Chtěl se oběsit. Leží teď v nemocnici, v komatu. Pane předsedo, s ohledem na tuto situaci já žádám o odročení dnešního hlavního líčení. Ano, vyhovuje se Jak? Jakože se vyhovuje, co?
Tak schází nám protistrana. Když Sparta nastoupí jako jediná do derby a není protistrana, tak soudce taky nepískne začátek. Jsme u soudu, ne? Ne nikde na fotbale. Ale tak to je zápas jako zápase. Pane magistře, máte nějakou lékařskou zprávu, která dokazuje tu sebevraždu? Jistě, pane předsedo, krátkou cestou předkládám soudu lékařskou zprávu, která tuto skutečnost dokládá. Ukažte mi to. No ano, tady to máme černé na bílém. Pan Bulatý se pokusil o sebevraždu, no tak vidíte. No, já doufám, že se dá dohromady, byla by ho škoda. Takže jednání se odročuje, no a já aspoň stihnu. V kantýně buchtičky se šodo, já vám děkuju, panstvo. Jak se šodo to? Se šodo. Aha, takže ty si myslíš, že mám pokračovat v tom virálním obsahu. A že mi ten guerilla marketing zvýší preference. No. Tak jo, Dančo, udělám všechno, jak říkáš. Tak ahoj. Co máte? Ty vole, co to je? To je původně ze Sokola. Zůstalo to po dědovi na půdě. No, dělal jsem se s tím celou noc. A tady dolů můžeme dát to tvoje heslo. Chcem normální svět pro všechny. Tohle ti přijde jako normální svět? Teď tam všichni vypadáme jak buzny. Sokolové nemůžou být buzny. Buzeranti už byli tenkrát 4%. Vole. Je mezi sokolama. Počkej, ty chceš říct, že třeba Foglar nebo rychlé šípy. Červeňáček byl teplý jak sluních canky. Jak to všechno víš? Míromové, vás máme nakoukané. Kašli na to a pojďme radši řešit ty volby, ať to ta kunda nevyhraje. Co chceš dělat? No, Danča říkala. Jaká Danča? Paní Drtinová. To je ta kobra z televize. Jako je. Ale ona má zkušenosti a říkala, abych pokračoval jako s těma videama, že to bude takové jako virální. A o čem chceš točit? O čem? O nespravedlnosti, o utlačování zdravého rozumu a o tom, jak je tady ten náš svět nenormální? Počkej, ty chci říct, že my dva s Evženem, že jsme nenormální? Ne, vy dva se máte přece rádi. Nenormální by bylo žít bez lásky, takže ať si klidně kámen dupe cihlu. To řekl pěkně, Pepo. Pep. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, já hledám pana Bulatého. Pan Bulatý leží tady, na áru. Perfektní, tak mohla bych ho vidět? A vy jste příbuzná? Jo. A můžu vidět nějakou občanku nebo doklad? No, tak víte co, já jsem taková jako rodina, přítelkyně, kamarádka. Straková, Vendula. Pouze rodina, bohužel. Panu Bulatému nemůžete. Nemocnice není holubník. Co to je? Co myslíte? No... Tady máte záchod? Tam. Počkejte! Tam nemůžete! Já zavolám ochranku! Můžete mi jako vysvětlit, proč člověk v umělém spánku má tady puštěnou televizi? Ha? Televize je tady v rámci terapie. Jasné. Myslím si, že jsem úplně blbá. Terapie baníkem, co to jako za novinky? No, zvukové podněty, které reflektují něco, co pacient miloval, stimulují podvědomí a zvyšují šanci na pozitivní odezvy. Víte, co by nám všem zvýšilo pozitivní odezvy? Kdybyste místo pouštění baníku pustil Tondu k soudu. Naschle. Ahoj, zdravím všechny normální lidi.
Tohle je moje první video volební kampaně. Normální svět pro všechny. Chci zjistit, jak je to teda s tou nekorektností, o které tady všichni mluví a kvůli které přicházíme o ten náš normální svět. Rozhodl jsem se proto provést takový malý sociální experiment v místní zastavárně. Ano, mami. Ne, nejsem těhotná. Dobrý den. Promiň, ale čorky nevykupujeme. Ale já nic nechci prodávat kradeného. To říkáte všichni. Dej si odchod, nebo zavolám Benga. Jako slušný člověk tmavší pleti jsem nepochodil. Díky předsudku. Takže to musím zkusit znova. Jdu na to. Dobrý den. Říkal jsem ti snad, že sem nemáš chodit. Ale já jsem tady poprvé. Ale jsi blbý nebo ujetý? Si myslíš, že když si nasadíš paruku a nalíčíš se jak kurva zradvaný, že tě nepoznám, ale padej? Nebo volám cajty, máš na to 2 vteřiny. Sakra, tati, s těma lidma nemůžeš takhle mluvit. Jak s těmahle lidma? S transgender lidma, ne? Vždyť je to obyčejná cikorka. Před chvíli tady chtěl prodat čorky. Tati, buď ticho, nebo zavolám mámě. Prosím vás, já se za otce strašně omlouvám, on vás nechtěl urazit. V pohodě. Víte, já jsem byl původně Jarek, ale teď jsem Jarka. Procházím hormonální léčbou, ale ještě to úplně nezabralo. Je to skvělé, vypadáte moc dobře. A chcete něco prodat nebo koupit? Já bych se jenom podívala. To jste hodna, že se na nás nedíváte skrz prsty. Já jsem žila rok v Americe. My tady nechceme žádné problémy. Jasně. Ty vole, vždyť to je můj starý diktafon. Měl bych ho mít ze zadu podepsaný. Pepa, vidíte? Tak jestli je váš, tak si ho samozřejmě vezměte. A zadarmo. Ale Anjuro, to snad nevíš. Baterky by k tomu nebyly? Jistě. Dík, naschle. Jak, vole? Pepa. Ty předtím říkal, že byl Jarek. More, můj starý diktafon. Teď to je přece... Ty vole. Tondo, kdybys věděl, jak mi chybíš. Marcelo. Ty vole, jsem se lekla. Čus. Co tady chceš? Jsem přišla za tebou, Marcelo. Já se nechci hádat. Fakt? Jo. Marcelo, já vím, že to máš teď těžké, že ti Tonda chybí. Já nejsem úplná kráva, jak si všichni myslíte. Já si to nemyslím, akorát mě nasrala, no. Ale Marcelo, já jsem se musela bránit. Dívej se, jak se k nám ti chlapi chovali. Vendula, já už se nechci bránit. Mně se rozpadlo manželství. Tonda se málem zabil. Staňa Doušová je chlap. Venzatil odešel. Popek odmítá vylíst z pekárny. Nám ten soud zničil život. Ten soud, to tady zase všechno pročistí. Začneme od začátku. Já nevím. Fakt. Věř mi. Vendulo, já jsem četla na internetu, že když budu na Tondu hezky mluvit, takže mě uslyší, i když je v tým komatu. Fakt? Hm.
A často se stává, že se ten člověk i probere. Aha. Tak já jsem si zkoušela, co Tondovi zítra řeknu. Že Tonda se musí probrat. To musím. Podíváme se spolu na televizu. Opakujou Beverly. Vendulo. Jo. Hele, já už musím jít. Kam? Do města, tam ještě musím něco. Tak čus. Dár? Pane soudce, soudco, nešlo by to? Nešlo. Já bych vám hrozně rádo pomohlo. Vy se mi líbíte, máte takový hezký odstín pleti, něco mezi Vinetuem a Rumem, ale nejde to. Dokud je obžalovaný v komatu, je soud odročen, no? Ta nahrávka ale může zvrátit celý soud. Já vím, nahrávka je důležitá věc. Taková dobrá finální nahrávka, ta může posunout celý výsledek, ale aby mohla být nahrávka, musí být zápas. A aby mohl být zápas, musí být obě strany jako soupeři proti sobě. No a když je jedna strana v komatu, kde pak? Dokud se Tonda neprobudí, tak je to odročený. Tondo. Stavej. Tondo. Já jsem ti přišla říct, že mě to mrzí. Celá ta situace. Tondo. Já si myslím, že by bylo fér, aby jsi se vzbudil. Aby jsi přišel k tomu soudu a řekl, jak to bylo. Že oni ti uvěří, neboj. Jestli jsi ji teda neznásilnil. A ty jsi znásilnil trošičku, Tondo. Stavej! Tondo, ty si o mě myslíš, že já jsem úplná svině. Já to vím, jak si o mě s chlapama povídáte. Ta svině straková, pojebaná čůza. Nic o mě nevíte. Jako já jsem mu věřila. Každý slovo. Víš co, jako pro mě byl prostě nejlepší, jako chytrej pro holku z učňáku. Tondo, dědě, já tě vlastně té Marcele závidím, jak ty máš rád. Ty jsi prostě hodný, oddaný chlap. Ty fandíš i tomu Baníku, když hraje úplnou piču. Tondo. Baník? Baník hraje úplnou piču. Posraný, pojebaný Baník. Posraný, pojebaný Baník, ať spadne Baník do okresního přeboru. Smrt Baníku, smrt Baníku, smrt Baníku! Baník, pičo!
Čau lidi, jsem velice rád, že sledujete Ligu mužského obrovství. A děkuji vám, že se vlastně vůbec vidíme, protože nebýt vaší podpory, tak by nevznikl díl číslo 4 a abych teď neměl o čem mluvit. Tak já bych chtěl touhle cestou poděkovat ještě Moravskoslezskému kraji, který nás podpořil prostřednictvím svého filmového fondu. Já bych jenom chtěl říct, že jsem teďka teda pozbyl Moravskoslezskou holku a díky tomu jsem se mohl zase začít sám svobodně oblíkat. A jak vidíte, Moravskoslezský kraj mám opravdu v srdci. A čeká vás, bohužel, za nás teda určitě bohužel, díl poslední, díl pátý. Je to docela hukot, co kluci napsali. A aby samozřejmě mohl vzniknout, tak bychom vás zase chtěli požádat o pomoc, už to znáte. Takže, komu se dosavadní 4 díly líbily a chtěli by vědět, jak celý příběh dopadne, tak vás prosíme o příspěvek v libovolné výši. No a vlastně se dozvíte, proč ty postavy jsou takový, jaký jsou. A myslím, že zrovna u tý mojí venduly trošku čukuny, to bude docela zajímavý vyústění. Proč je taková, jaká je? No tak teda, díky. Děkujeme a posílejte penízky. Mějte se. Ahoj. Čau. Mějte se krásně a doufám, že se ještě uvidíme. Co k tomu říct, no? Volte Pepu. Tak se mějte. Ahoj. Já jsem trál. Chce máš teď ženy. No a tak zavěsí, dáš mu první musím naškrobit a potom vyperu. Dobře, jo. Dobré, já to všechno udělám. Tak jo.